Jmenuji se Ladislav Škorpil a věnuji se 40 let trenérské činnosti v oblasti fotbalu. Pracoval jsem jako trenér mládeže, pracuji na úrovni vrcholové Kopané a jsem si vědom toho, že aby ta činnost byla na patřičné úrovni, tak vytvoření podmínek si žádá dostatečný přísun finančních prostředků. Poněvadž ODS je orientovaná na podnikatelskou sféru, odkud je největší předpoklad přísunu peněz, proto budu volit ODS.